Osmého zápasu podává Hanus a hned kazí domácí Spartak se ujímá vedení 1-0. Na podání Plekač. Tak Čelakovičtí získávají v zápěti druhý bod a zvyšují stav na 2-0. Podává Plekač. A dává přímo bod podání ESO. Čelakovice vedou 3-0. Podává Plekač. Tak viděli jsme, že Kop nic nezapomněl ze svého umění. Získává první bod pro hosty, snižuje na 1-3. Na podání Hanus. Tak chvilka byla pravděpodobně v síti. Hosté snižují na 2-3. Podává Hanus. Kazí Čelakovice. Odskakují na rozdíl 2 bodů, vedou 4-2. Podává Plekač. Kazí podání, hosté snižují na 3-4. Podává Svoboda. Pilka získává pátý bod pro domácí tým. Spartak vede 5-3. Podává Plekač. Na síti zauzeroval Spilka, získává 6. bod, domácí odskakují na rozdíl 3 bodu, vedou 6. Podává Plekač. Pilka vysloukl bloky, kopa a získává 7. bod, Čelakovice vedou 7-3. A i další
Jiří Bozařiděl pro Spartak Pilka získává 8. bod, celkově se vedou 8-3. Podává Plekač. Tak tuto šňuru přenušil Kop, získává 4. bod, pro Modřice snižují 4-8. Podává Svoboda. Další bod zařídil Kop pro Modřice. Modřice snižují na 5-8. Na podání Michal Svoboda. No a velmi chytře zahrál kapitán Plekač. Získává 9. bod. Čelakovice mají 1. setbol. Na podání Plekač. Kop kazí, Čelakovice zvítězili 10-5. Viděli jsme jeden z mála jednoznačných setů v dnešním klání. Tak můžeme zahájit druhý set, podává Plekač. První bod získávají hosté díky Kopovi, vedou 1-0. Podává Svoboda. Tak teďka jsme viděli hru u sítě, nakonec získal bod Martin Spilka, srovnává stav na 1-1. Podává Plekač. Pěknou výměnu, nakonec se šťastnějším koncem pro hosty. Hosté získávají 2. bod a ujímají se vedení 2-1. Podává Svoboda Michal. Kop zařídil 3. bod pro Modřice, odskakují na rozdíl 2, ujímají s tím vedou 3-1. A Spilka se nespokojil s tímto stavem, získává pro Čelakovice bod, snižuje na 2-3, podává Plekač.
kop, vytloukl bloky z pilky, získává čtvrtý bod pro Říčeveru 4-2. Podává Svoboda. Tak, bod získal domácí tým. Snižuje na 3-4. Podává Plekač. No a viděli jsme, že Kop se oklepal a hned zápětí získává další bod pro Modřice. Modřice vedou 5-3. Na podání Hanus. Viděli jsme zase opět tady nádherný úder, doufejme, že se hostům za mě se přihodilo. Spilka snížil na 4-5. Celkovice získávají pátý bod, srovnávají stav na 5-5, podává Plekač. Kop získává 6. bod, hosté vedou 6-5. Na podání Hanus. Kop zařídil i další bod pro hosty a hosté zvyšují na 7-5. Podává Hanus. Pilka vytloukl. Bloky Kopa snižuje na 6-7. Čelákovice střídají. Odchází Spilka, nastupuje s tím 44, Nesládek. Podává Plekač. I 8. bod zařídil Kop pro Modřice. Modřice vedou 8-6. Spilka se vrací do hry. Podává Hanus. Podání skončilo mimo dvorec. Stav je 7-8 pro Modřice. Podává Plekač.
kop, vyrobil zase, jak říkáme, a jednu z mála chyb. A srovnává stav zápasu na 8-8 v tomto setě. Domácí si berou odechový čas. My lover's got no money, he's got his tumbleweed. My lover's got no power, he's got his tumbleweed. My lover's got no fame, he's got his tumbleweed. Tak se jde do finále, stav je 8-8, podává Plekač. Kop, vytlouku, bloky, špilky. Hosté mají setball, podává Hanus. Plekač srovnává stav setu na 9-9. No a před námi je poslední rozhodující míč tohoto setu, možná zápasu. Podává Plekač. A kop neomylně získává 10. bod, srovnává tento zápas 1-1 na sety a před námi je rozhodující zkrácená hra. Kop získává první bod v tomto setě. Modřice vedou 6-5. Plekač srovnává na 6-6. Kop vytloukl bloky, špilky a získává 7. bod pro hosty. Modřice vedou 7-6. Podává Svoboda. I 8. bod zařídil kop pro hosty. Modřice vedou 8-6. Podává Svoboda. Kop zblokoval a získal 9. bod. Modřice mají první matchball. Zodpovědně to hrát, jo? Zodpovědně, pojďme vyčítaj tenhle.
podává Svoboda. Pelka snižuje na 7-9. Podává Flekač. Pelka zblokoval kopa a snižuje na 8-9. Ten rozpíl reaguje odechovým časem. Tak stav zápasu je 8-9. Podává Flekač. A desátý rozhodující bod zařídil pro Svitkov. Takže hosté vyhráli 2-1 a vedou po osmém utkání 5-3. Takže Čelakovickým se nepodařila vyhrát ani jedna trojka. Naopak.